Zase se mi to přehodilo. Tak, funguje to tady všechno. Dobrý. Klasika, první sekání. Tak snad to tam všechno pojede na pohodu. Takže potřebujeme, že tady jsme si někdy udělali schody. Robí to Vita. Aha, já jsem ještě dal jsem. Prohodíme. Beton je zatím v pohodě, potřebuju plát. Plát a potřebuju. Můžu udělat tunel. Proč je tady Joura? Tak, potřebuji platy, ty jsou tady. Okay. Jako plno, jo? Tady nevím. No tak, aha, chápu. Takže teoreticky potřebujeme... Bude to stačit? Možná mám moc.
Tady si to upravíme. Přesně tak tady. No, teď se nedostanu ven. Ty vole. Takže, jak jsme tu inženýrskou síť tady chtěli upravit? Jo, tady udělat dvojitou. Tady to trošku... Trošku musíme upravit. Tak. Bourat zatím nemůžu. A? Já jsem zboural tady tohle, ne? Spadl mi tady materiál někde? Trošku materiálu mimo. Dobrý, jebat. Tak, tady dáme... Ano, ano, tam bude okno taky, ale na to je ještě čas. Tak tady. Tady. To musíme trošku prošoupnout. Protože tady bude zatáčka.
Chceme tady. Moment. Svička. To musím dát až tady. Tak. Tady chceme dveře. Tady dáme okna. Tak tady to bude. Tu si připravíme. Tak, tady hodíme okna. Ať nespadnem. Tady už máme zabrali. Koukám. Tak tady zatím stačí. Teoreticky. A uvidíme. Tak sež normální, teď jsem to otačil, abych to měl stejnotvárné. Ne, ještě jsem si to pohlídal teďka. Zás, proč si to otačí čudlíkama? Já nechci čudlíky. Tak. A to vypadá jak slušně. Tak. Tady to máme. Ještě vrátíme žebřík. Tak, super. To máme. Tady to potom ještě doupravíme tu zatačku. Když teoreticky bych to mohl projít teďka. Co s tím potom?
Vezmeme to sem. Super. To jsme vrátili. Předpokládám, že až tady něco povedu, tak povedu doma. Tady dáme dveře. To save. I když teoreticky bych to tady nemusel zazdívat, kdybych nahoru potřeboval, když mám tady průjezd. Máme dveře. Jo, přesně, tady jsem to chtěl udělat svaté. Co? Jo, samozřejmě. Samozřejmě. Jo. Tady dáme dveře. Tak. Tady to máme připravený. Tady jenom... Uděláme zeď. Samozřejmě, že se mi to otočilo. Proč by se mi to neotočilo, že? Ty jsi to chtěl nějak jinak. Tak, základ inženýrský. Inženýrské sítě máme. Tady tohle můžu zrušit, tuhle stěnu. Jo, samozřejmě, že jsem tady chtěl dát stěnu. Samozřejmě. Já už jsem to projel. Nebyly tady dveře někde?
Tam je tady dveře a... No. Tam bude výtah, ne přece. Do třetího patra. Postavit to tam můžu, ale... Zrušit ne? Tak, dělá si se mi srandu. Tak, tady přemýšlím, jestli mám udělat zatačku vzhledem k tomu, že z druhé strany budou přicházet taky pásy a nebude jich málo. Počkej, to je škoda, že nevychází na tu stěnu. No, nevadí. Ano, ano, hro, přesně. Tam jsem to chtěl umístit, tam jsem ukazoval, ano. Jasně, tady je. Jsem se překlik? Aha. Já nemám. Uhlí. Asi tady nešupnu nikde uhlí, co? Máme plno. Naštěstí to stíhá všechno v pohodě. Tak buď jsem to tady dával od oka, nebo mi to hra otočila při načítání. Tak, co to chci? Chceme tyčky? Tyčky tam byly potřeba? Tyčky? To a to. Pro jistotu. To mohlo stačit, ne? Akorát tam potřebuji přehodit. Hop.
Tak. Tak. To chceme umístit. Ať to nevede skrz beton. Jak jsme na tom? Konzumuj liter. Všechno klapé. Voda stíhá v pohodě. Tak, dobrož. Teoreticky bychom mohli... Tak. O jeden slupek míň. Tady to potřebujeme... Takhle. Kolik? O 4, 5, 5.
B jako baterka. Někde bychom měli mít schody. Jo, tak... Jak to, že mi to nevychází? Tak... Jo, tady je... Já jsem... Ale no tak, tak nám to hezky šlo. Tady bych mohl něco dát dolů, ještě. Co tady máme? Jo, aha, tady máme šroubkarnu, tak nic. Neukvapujme se. A tohle je v pořádku hro, jo. Hro, jo? Když tady dám prlahu. To je v pořádku. Nezasahuje to do ničeho. A půl. Proč tady jsem dal 5? Aha, jo, takhle. Toto. Ano tak. Proč mi to děláš? Tady to. Zmenšíme o 2 patra tu stěnu. Jsi říkal, že to bude nějaká blbost. Ach jo. Jo, takhle tady mám uhlí, aha. Já si říkal, proč tady mám nahoře kontejnery.
Třetí patro od kontejneru, aha. Ještě, že jsem to nezboural. Bych se divil. Tak. Tady tohle můžeme... Výhlídku už můžeme zbourat, protože tady asi výhlídka moc nebude. To vede kam? No, všichni to zabrali. Já to nemám nastavený, aha, dobrý, chápu, nedal jsem tam nic, dobře. Ale no tak kdo? Proč mi to děláš? Tak, jo tady mám... Co tady mám za... Takhle, aha. Takhle to tady mám. No a když tady tohle zbourám... A dám tady žebřík, teda žebřík ten. Řekněme. No, ale se. A tady dám rampu. Ofous. Jo, tam mi to vychází, protože, jo, jasné. Takže když to dám až sem, bude to cajk. Jo, přesně, tady jsem to chtěl. Ano, přesně. Se strefila hru, přesně. Tak, tady dáme. Momentík, obratíme. Tak. Co jsem plánoval tady, že to mám takhle. Nevím, vůbec netuším. Au. To jsem byl tak vysoko. Pokud 5 pater. To by mi nemělo dělat nic. Tak si tam v hřech. Dej si kafe. A jdem dál. Třeba dodělat strop. Strop při zemi a podlohu prvního patra. Ať můžeme operovat. Jo, voda, tak. Tak. Ale proč? Ani jsem tam neukazoval ty HD.
Tady doděláme první. To máme. Ať máme šroubkárnu a betonárnu zastřešenou kompletně. Ale no tak, tak nám to hezky šlo. Jsem se podíval někam jinam a zastavil jsem pohyb. Nechtěně. Pic. Ať neřeším východ. Jo, přesně. Tam jsem chtěl dát. Jo, jo, vše v pohodě. Kam jsi to hodil? Tady nebo tady? Ale no tak hro, proč to děláš? Nezdržuji zbytečně. Stejně to tam dám. Tak, betonárnu a šroubkárnu máme zabetonovanou, ne? Tak zabetonujeme inženýrskou síť. Tady zrušíme ty dvě patra stěn. Tu jsem se netrpil. Zmatla mě vyhlídka bývala. Ne! Pustěj mě! Hade! Takže říkali jsme, že tady to. Tak. Teď potom budu muset dát asi díky zabrali. Abych se tam nezřítil neočekávaně. Děláme jen po tu bývalou zabetonovanou skalu. Jo, autosave, ano, chápu. No,
tisíce. A zatím to necháme. Třeba tak budu mít někde díru. A betonování budu mít ještě dost a dost. Takže mi tu poslal do skaly, to je tyto tvoji, jo? Aha. Tady bych to mohl ještě zvednout, když jsem tady měl pravotočivě. Kolik to mám zvednout ještě? Ještě, že určitě. Teoreticky ještě jedno patro. Takhle. Teď by to mohlo být cajk. Teď se jenom trefit, že? Já si to myslel, že budu mít ještě. No, teoreticky dobrý. Tak, tady dáme jednu. Tady dáme. No, můžu to... Proč mi to dáváš takhle? Zlato. Haló? A... Hro, připadá ti to jako v pořádku tohle? A Snake Gang, člověče. Já přes... Přesně tady jsem to chtěl hodit. Ano! Tak, my to uděláme trošku širší pro jistotu. Prostředkem bych moc neskakal, protože prostředek klesá trošku níž než 4 patra. Už bych mohl skočit, ne? Tak, pic. Tady to by se mohl zbarvit nějak barvu a teď každý ví, že tady je schodiště. Tak, dobrý. Tu jsme měli. Teďka chceme co? Trev se do dňurky. Tak se štrle. Zasneme baterku. Tak, šup.
Dodělíme si tady okna. A můžeme začít dělat složitější díly. Teoreticky. Je, nemám pláty. Došly mi pláty. Co jsou věci? Jakože že jsem jich měl málo, jo? Aha, chápu. Teda nechápu, ale od toho tady nechci, abych něco zkápal. Dobrej. Díky, nashle. Teoreticky bych mohl. Ne? Tak. Tady jsme to měli. Jak to vypadá cajk? Jo, tady mám schodiště, proto mi to nevychází. To optický klam. Jo, aha. Teoreticky by se to mohlo... Jedinám to tady... Ano, dobře, přesně tady tu stěnu jsem přesně chtěl tady, ano, přesně tak. Když už jsem v tom betonování, tak bych si mohl dodělat stěny při zemi. Ať nám to vypadá, to vypadá trošku jako že to je hrubé. Proč se mi to furt do prdele kurva otačí? Zás. Já to chci mít prostě takhle. Hro, pochopíš to? Asi ne, co? Když to dám. Tak. No, tak, tref se. Ty hade. Potřebuju dát obou stránku. Tak. Teďka se trefit, že? Tohle? No ta, jako hro. To
Ale že se nevyplní z důležitýho, takže to funguje dál. Je to teda barva, takže by to mělo fungovat. Tady si opravíme zeď. Jak to vypadá tady? Tady to máme OK. Vypadá to... Vypadá to, že to je cajk. Jako... Prostě ta hra rád mě chce... Asi rád. No, vlez se tam. Jak to udělat, aby se mi to tam vlezlo? A nemusel bůrat. Prostě na poslední se to kurva musí otočit. To už nejde slušně. Tak halo, hro. To proč mi to nechceš chytnout? Svinio jedna. Jsem nepochopil trošku, že mi to ne... Tohle tady, myslím, aby něco kapal, že ano. Jo, proč mi to jako nechce uznat? Že to je v zemi? Svině jedna. A poslední se mi to prostě otočí, tyjo. Tady to... Pravděpodobně nepůjde. Dobré. Spohráme potom. Tak. Když se dneska si máme přichystanou.
Takže co musíme postavit? A ti těsně vedle. Pak to tady máme. Jo, už vím, chápu. Tady máme beton. Takže první potřebujeme co? Vystužené pláty. Vystužené pláty potřebujeme. Ať ušetříme šlupky, kable a dráty. OK. Takže potřebujeme. Takže potřebujeme, řekněme, tři? Nebo necháme zatím dvě? Dáme zatím dvě. Nebudeme to přehánět. Pro začátek. Já tady nemám šroubky. Jsem je asi naházel. Kurník. No, nevadí, nevadí. Máme trošku moc platu. To chcem. Platy zatím nic. Tady to můžeme vyhodit. Jak jsme na tom? Jeden štítek máme? Berem. Dva puntíky? Co nám tady ještě schází? Organizace, všechno. Stěny. Stěny nic nepotřebujeme. Máme ještě. Ty dvojkové konektory by si nám hodil. No tak třeba je pět, takže ještě tři puntíky. Ale tohle by nebylo špatné. Ať můžeme upravit schodiště. Tak, dobrý. Takže, co jsme chtěli? Kabliky, to máme tam cestou. A říkali jsme, že chceme dráty a pláty. Dráty máme. Ne, tady máme plechy, ne? Akorát. Jo, tady máme kabely, jo. Tady máme kabely a dráty máme teda tady dole. To máme tady. Zásobičku. Dobroč, takže potřebujeme to, kam to postavíme, vystužené platy.
Jak to provedeme? Jak to přivedeme? Jsem vyhazoval všechny betony. To je vůl? Proč to dělám? Teoreticky bych si mohl vzít zpátky trošku plechu. Obyčejného. 5, 5, 5, 5, 5, 5. Beto. Ahoj, dobrý. Zase se rozvašňuji. Tak, trošku vezmeme plechu. Tak. Snad máme všechno. Plechy máme tady v tom modré. A tu má ne, tu má. Tak v modré. Fialová. Teoreticky bychom mohli. To je napad, no. To je teďka na prd. Jedině, že bych... Vyrovnu na vystužené plechy dál nahoru. A tam budou ty pokročilejší ještě víc. To by nebylo úplně marný. A teda tady přivedu tady několik. Ještě mi nepadne, že bych... Jak to je daleko? Že bych změnil zadní výrobu... A draty. Ty plechy byly na co? Na rotory? Jsem měl v plánu? Jo. A když tady přivedu draty, tak zase šroubkárna nebude mít plechy. To je zase pucle, kurňa. Ale asi to udělám tak jak to mám plnou vystužené platy do prvního patra. Vystužené tady, počkej, tak. Teoreticky by to mělo cash. Klapnout? Jo, dobrý. Funguje, takže... Takže je to napad, protože draty mám zase tam do kříže. To ne.
Jo, a mě tam odsud jsem vedl tady s Putkem, jo, chápu. Chápu, jak jsem to teďka tady udělal. Aby mi to stíhalo, jo, jasně. Takže potřebuju. To je dobré pucle, ty vole. Teoreticky bych mohl vzít tady odsuť. Ne, to zrovna vstup. Musím to vyjít až tady, protože tady je skala. Takže to potřebuju přivést zhruba. Přemýšlím, jak to tady mám. Jo, počkej, tady. Takže. Když to povedu opatro níž, sakra, doufám, že tady nebude čovat tráva někde, nebo skala. Kde jsme? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 10, 11, 12, 13, 14, 15 kostek. Musím spourat. Jen doufám, že tam nemám ten důl. Zarada. Takže. Když to povedu tu dma, to znamená. Když to povedu tady, prvním patře. Mám tady něco, co mi bude zavazet? Vypadá to zatím, že ne. Takže teoreticky. Že jsem si to zboural pod sebou. Ano, tak proč tam házíš? Tak. A přesně proto si tady nechávám prostor. Přesně proto to stavím tak, jak to stavím. Poučen z předchozích staveb, vím, že budu potřebovat každý flek, každý metr. Tak, tím pádem, počkej, tady si dáme zatím
Tady můžeme chodit. No, i když teoreticky tu podlahu tady můžu nechat. Na později. Doufám, že tady nebude problém. Tady nebyl problém. Tak. Ještě okolik o dvě patra. Kaš, kontrola. A už jsem. Ale ne, ale jo, dobrý, tak. Takhle stačí. Super. Dneska kej tady jak trampolínatý skupino. Tady se jdeme okna, ať vidíme. Tady to je jo, takhle. Tady máme co? Tady bychom to mohli nechat otevřené. Teoreticky tady zabetonujeme, kdybychom náhodou potřebovali. Tak. Jediný problém vidím v tom, že že jsou skladiště obraceně, než potřebuju. Tak tady na to povedu. Počkej, nebo že bychom dneska kej až dolů. Že bychom přivedli tady takhle. Mrkneme se. Už jsem myslel, že padám. Teoreticky bych to mohl vyst. Tady. Otázka je. Dobré, tak tady hned vidím, že to nepůjde. Co takhle? Bude zavazovat důl? Tak. Vývod bude tady. Jo, takže tady uděláme. Tak. Ne. Kontrolujeme. Teoreticky dobrý, takže to povedeme. Povedeme to tu dva. Aj.
Zrada. Musíme to pootočit. Tak to přece jen povedu tady tuma. Takže, jak to tady máme? Tak. Tady dáme okna, ať vidíme, že tady je džoura. Takže chceme, čekej, to tady. V prvé řadě se musíme dostat tady k kolegům. Tady chceme tohle. Je tam mám tak malo. Počkej. To jede, takhle to jede, tak. Takhle, tak. Kolik se tam musím podívat normálně. Tady je 24 000 a ale chtěl to házet nahoru, jo? Nahoru. Jo, takže... Tenhle zbouráme. A tenhle zbouráme. Tím pádem... by se to mělo házet všechno nahoru. Tady to prosadím, tak zbouráme. Takže... Takhle. Teď to jede. Tak. A tak, dobrý. Teď by to mělo být side. No, pojď dolů. Tady si vezmi pár dodatů. Do tady. To byl problém všude, ale než to natáhneme, tak by to mohlo být v pohodě. Tak. Teď chceme... Tak. A... Tak. Já jsem tam hodil všechny draty, že? Tak, teďka to bude tak zase... No, když to oko... o ním tady, tak bych neměl mít takový problém. Ne. Počkej. Tak. Ne, proč to dělám s každým, když to můžu dělat jednou dvě, jo? 2, 4... Raz, 2, 3, 4, 5, 6... Tak, tím pádem... Nemusím řešit směr výtahu.
Takže... Tak tohle. Tak. Jak jsem to měl? To tady trošku... No, jo, tam jsem chtěl skočit, ano, jo, pojď přes... Tady jsem chtěl skončit. Zabetonovaný... Pásama. Tak. Máme všechno? Jede nám to na pohodu? Dobrý. To vypadá jako... Tak, tady... To musíme udělat... 2, 4, 5, dobrý. Tady to musíme udělat trošku divně. Takové esíčko si tady musíme udělat. Najednou neskačeš, kamaráde? No, tak co děláš, ty? Tady se nám to trošku stuklo. 2, 4. 2, 4, 6. Koukám, že nám čouhá, že máme průvan. 2, 4. Tak. A když tady stojíme, tak to hned uděláme zatáčku. Jako, hero, co děláš? Co děláš? Proč mi to připojuješ někam dozadu? Tady chci stát. Máme dvě hodinky. To jako tak stihneme. Dneska potřebuji tři vánoční. 2, 4, 6. Nikomu se nechce makat, no. Kdo by taky dělal za 25 plus? Jenom nějaký blázen. 2, 4, 6. Je, proč to tak blbě vyšlo teďka? Tak, 2, 4, 6. Takže kabliky máme přitažené, dobře. 2, 4, 6.
to jsem si myslel, že to nepojede. 2, 4, 6. Dva, čtyři, pět. Hop. No tak, nedělej hranečku. Máš kudy, takže skakej. Jako, váže s chudama nevyskočí 8 metrů, jo? Pěkná volovina. Tak, jo, tady. A tady jsme to chtěli hodit nahoru, teda. Takhle. Takže tady budou plechy. Organizace, šepřík. Ano, chci to dát z druhé strany. Tak. Chceme to teda tady. Tady to můžu zrušit, protože tak nic nepovede. Takže šup. Šup. Tak. Dobroš. To máme. Tady hodíme výtahy. Dobroš. Tak, hop, hop. No tak, nedělej herečku. Tak děláte si ze mě srandu? Nebo jako, že když mám... Tak... A co jsou ty pasy? Na hovno? Kolik jsme toho tam chtěli postavit? Respektive, kolik se nám toho tady plezne? Řekněme, že tady budou ty pasy. To je co? Tyčky. Řekněme, že jestli ořek. Tak chceš kafe? Dobrý, že? Dobrý kafe. Tak. Teď je otázka, jak to tady přivedeme. Stoprocentně to máme asi tady, že jo. Tady ten prostor zkusíme ponechat bez zásahu. Produkce. Malý nepodstatný detail. Potřebuju sloupky. Potřebujeme šroubek. Řekněme
2000 bude stačit, ne? Řekněme, že tady postavíme dílnu. Zatím. A chceme udělat rotory. To by mohlo stačit. Takže. Kde máme? Řekněme, že to dáme sem. Takhle. Dáme 3, to bude stačit zatím. Tak. Tady to je co? Východ. Teď potřebujeme... Rozdělovače. Trošku potřebuji. Nechytej se na nějakou budovu, která je kilometr daleko od tebe, ale chytej se tady. Potřebujeme 3 platy a 3 draty, takže potřebujeme 6. 2, 4, 6. Orientačně. Teoreticky bych to mohl spojit. A poslat. A ušetřil bych. Dneska, jestli to bude stíhat. Až tady potom přidám další továrny. A vlastně jo, dobré, nic tady. Takže teď chceme dát... Dobrož, takže spodní bude
budou tráty. Takže tady stačí... Tady stačí dvě patra. Rozdělovač špic. Jouda! Kdo ji tady dal? Tak. Když už jsem v tom, tak můžu si připravit, že jo? Sešivané. Asan. Tak. Máme to rovně, ale jo. V rámci možností to je rovně až. Tady to můžeme zbůdat, ať nás to nemáte. Tak. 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 Co bychom měli připravený? Řekněme, že to dáme. Jo, jasně. Proč bych to měl být rovně? Když to tam teďka uvidím tady ten zinzik. Ne, přichytne se mi to na... Dobré, znova. Znova a líp. Respektive bych to mohl udělat... Tam první pospojuju, poslučuju pasy. Tím pádem. Takhle. Tak, tím pádem teďka chceme slučovač. Jo, jsem říkal, že nás to bude ignorovat, že? Tak. Přibližně sem. Ježiš, ještě tady máme prostor, ale... Tak. Tak chceme jeden slučovač, druhý slučovač, ať nám to tady krásně štimuje. Sice ta boule je
trošku divná, ale co už, to už je malý problém. Ale to nejde úplně pravotočivě. Rozdělovač, tak. Moment. Pro kontrolu. Haló. Ne? Tak. Tak. Tyhle, já to tady asi zruším ten vchod. A zase jdem... Někde udělám schodiště asi. Proč se chytáš tam nějaký dveří, ty vole? Jsi normální? Haló? Tak. Do prdele, hro. Neser. Neser má blaženo. To jsme říkali až poslední, že? Dráty budou v druhém štoku. Tak, super. Přivedeme tady. Jedem. Kdo by to chtělo? Dvě hodinky. Čas na oběd. Pořádně se najíst. Před čtvrteční směrou. Jako tady to. Už jsme tady full? Aha. Dobrá, mlčím. Snad jsem toho tolik neřekl. Kamikaze! Tady bych to mohl udělat. Ne, nic, ne, do píči, kurva. To je vůl. Tak. OK. To je vůl. Co zase děláš, ty vole? Proč se odražíš od té stěny? Jseš normální? Já ti ty kudy asi vezmu, kamaráde. A budeš mít po srandě. Hajzlíku. Dobrý, tak. Dobrý. Hop. Tady musím nějak přivést kablíky, koukám. Počkej. Elektřinu. Kde jsme nechali obyčejný plata? Počkej, tady byl někde vchod. Tady. To není úplně Proč zase bereš? Jak to tady mám? Dvě patra?
že bych tady přidal patrno navíc, ale zase to bude zavazet, až budu potřebovat tady. Nechme to tak. Tak, šup. Ať máme připravené na plné spuštění. Tak, jak to tady uděláme? Řekněme, že vydáme tohle. Počkej. No, člověče. Jak to vychází? Když tady dám okna. Klapne to? Neklapne. Ty vole, o. Přesně v půlce. Dobroš. Tak jinak. První si dáme takhle. Tak. Dobroš. Teď to dáme takhle a takhle. Tak. Teďka chceme slučovač. Byl jsme chtěli slučovač až tam? A zase na druhou stranu. Proč to odkládat, že? To spojím hned a budu mít klid. Haló? Proč se mi... Ty vole, já tam mám zase východ. Takže tomu... No, tím pádem si mi to krásně zjednodušilo. Tím pádem se mi to krásně zjednodušilo. Tím pádem to... Tady je východ, takže šup. Počkej. Já mám tu nízko? Ne, je dobrý. Tak. Slučovač. Plus, minus, autobus. Tady. Tady by to mohlo klapnout. Super. Super. Tak. Šup. Tak. Teď to potřebujeme. Já počkej. Tak tady tohle už nepotřebuju. Když... Anebo to tady mám nechat? Pro jistotu? Nechám. Tak, tím pádem. Když to dám... Tak, nebo tak? Jak to bude... Lepší? Tak. Tady, takže plus minus autobus tady a to
Máme, jo. Tak. A to máme rovně. Tak, tu jsme měli. Tak tady potřebuji. Já ti ty chudy fakt opravdu vezmu. Když máš skákat, tak neskačeš. Jo, teďka skoč na... Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Tak. Tak. Teďka chceme jenom tady. Pic. To chceme tady. To chceme tady. Tak to ještě tady propojíme. Tak. Super. Jak to tady, jo, dvoupatra, dobrý. Jsou to dvoupatra, nejsou to tři. A, ale vzadu máme trojpatro. Tak, řekněme tady. A tam máme trošku prostoru. Tak. Ještě? Ještě otočit. Tak. A poslední série kontejnerů tady. Ale no tak. Já to viděl, hajzlíku. Došel matroš. Na šesti jsme na stejném patře jako ocelové pláty. Tak kluci, jedem. Funguju. Vy máte všechno nahoře? Nemáte tam prd? Makám, ošni, makám, jedu. Jedu na tu oceál. Tak, tak a tak. Super. Tak to bychom měli, teďka ještě, jo a ještě. Ještě to nemáme úplně tip-top, ještě nám tady chybí pás. Až. Už to jede, už to fičí. Super. Tak. Ještě tu elektřinu od někud nikam. My zase máme. Ulož se. Jo, takže... Dáme. To je tady. Dáme to sem.
Jo, ano, hro, přesně. Přesně se strefila. Tak tím pádem to máme. Tady to. Jo, jo, takhle. Kudma to vedu? Tady je schodiště. Dobro, až tak řekněme, že to šoupneme sem. Necháme si tam orientační důvodu. Hlavně nespadnout do té díry. Hop. Počkejte, když to dáme sem a sloupek dáme. Jdeme sem, ne, nebo tak, takhle. A no, škoda, že tam máme, že tam máme, ano tak, no. Tady. Ještě tady upgradeujeme. Tak. Okay, moment, momentík, momentík. Ještě ne? Ještě to tady zapojíme. Tak, všechno připravené ke spuštění prvních plátů. Tak jdem. Pět plátů za minutu, že? Takže něco kolem 25 vteřin. Jede! Juhu! Super. Počkej, co to? No, dobrý. Necháme to tak. Tak, tohle povracíme. Šoupneme to. Zajdeme si pro žradlo. Na štrutiště. A dej si kafičko. Tady bych mohl potom někdy udělat skladiště větší. Svědu zas tak nepotřebujeme. Až později. Výbušniny. Pic. Papej zlato. Zbyt
prostě k papání si ti nechám tady. 180 tisíc. Takže co potřebujeme? Nebo co si chceme koupit? To je k ničemu, to je k ničemu. Aparat. Vozidla ani tak nepotřebujeme. Za chvíli budeme mít lepší. Základy možná? Jo, jo, to připevnění. Takže další cíl 5 štítků. Dobroš. Dobroš, dobrá. Tuším, že tam potřebuje na tohle a tohle. Tady bych to mohl nějak upravit, aby mě to netáhlo. Jasné, hro, jasné, v pohodě, hro, v pohodě. Já tam vlastně ani skákat nechci. Já ti ty kudy fakt vezmu, máš jen na hovno. Mrkneme se, jak jsme na tom. No. Tady se nám dělají ocel, koukám, že ocelové ingoty úplně v pohodě. Tam máme betonárnu namčová. Tady se nám dělají vystužené platy. Tam jsou tyčky. Pěkné, pěkné. Hop, au, to byla blbost. To by mohlo být v pohodě, ne? No, už to vypadá. Už to vypadá zase jinak. Co se mi to tady stalo? Halo? Hro? Proč se mě přeplo? Nechápu? Asi jsem byl pod útokem nějakým? Potom bych měl udělat světla. Člověk se tady sám bojí, pod mě. Bajím. Nevidím. Ani nevidím, kam jdu. To je taky dobrý. Si já to posvítím. Tak dobrož. Tak pro dnešek... Pro dnešek nám to stačilo. Zítra uděláme další věci. Potřebujeme co? Jasné, to ještě chvilku
Počká, až to... Až si slíbí paty. Rotary bych mohl udělat. Plechy a šroubky. Statory, teoreticky. Dobroš. Udlužíme. Už si s tím hraju skoro 93 hodin. Pěkný. Mrkneme se. Dobré, nic.